máš krásnou rodinu, jako opravdu. Jsi dvojnásobná máma. Zároveň jsi dokázala udržet neskutečnou postavu. Máš nějaký tajemství? Třeba vyhybáš se nějakým potravinám nebo něco takového? Já nevím, třeba těstovinám? Jim je, ale jim je asi trošku méně než dřív. Pečivo třeba? Porcích. Já jim pečivo po ránu, a to je co docvičím jogu a mám... I s máslem? I s máslem. Není máslo bolestivý téma? Máslo je vždycky bolestivý téma. Protože je to sloučená smetana? Je to za prvý zmácená smetana, za druhý jsem si dneska zapomněla ty svý make-up pomůcky, takže teď vidíš, jako když se ze smetany vypařuje máslo, tak to vypadá takhle. Je tady 40 stupňů, třeba já mám podle mě nejlesklejší nos ve střední Evropě teďka. Je to prostě taková mexická vizáž, co tady teďka máme. Ale jsme na riviéře prostě, no.